A tým fotbalového klubu Tachov přezimuje v divizní tabulce na druhém místě. Rozhodl o tom poslední zápas podzimní části soutěže, který se hrál v sobotu 15. listopadu. Naši fotbalisté při něm přivítali Milevsko, celek z opačného konce tabulky. Plný bodový zisk tak byl v podstatě povinností. To se také nakonec stalo. Vítězství 1-0 bylo sice těsné, ale rozhodně zasloužené. Myslím si, že jsme měli vlastně 80 minut určitě hru ve své moci, ovšem finální přihrávky a i zakončení dneska se nám nedařilo, jak jsme třeba dřív dávali doma 5 gólů, tak dneska jsme se nadřeli na jeden a nakonec zaplať pánbůh, že teda nám přines 3 body. Ale tak my s Mileskem už se potkáváme delší čas, takže víme, jak oni hrajou, nechtějí moc hrát, bránějí, odkopávají to a těžce se tam dostává, no, proti ním. Soupeř přijel do Tachova skutečně hlavně bránit, což mu dlouho vycházelo. Domácí si i přesto dokázali vytvořit celou řadu šancí. Poprvé a naposled se skóre měnilo v 58. minutě. Hosté se poté snažili alespoň vyrovnat. Tachov ale těsné vedení uhájil až do závěrečného hvizdu. My sami jsme čekali víc gólů, chtěli jsme dát víc gólů, ale hra oproti třeba minulýmu kolu proti Táborsku tak nebyla tak dobrá. A prostě takovýhle utkání jsme dřív třeba i prohrávali, remizovali, tak teď aspoň, že jsme to vyhráli, no, 3 body se počítají. My jsme dobývali branku, v podstatě jsme měli převahu celý zápas, bohužel to skončilo jenom jednou brankou, za to jsme rádi a jsme rádi za 3 body. No. Pochopitelně, že jsme chtěli dát víc gólů a řekl bych, že trochu i ležel na klukách stín z toho minulého utkání. V rámci předposledního kola totiž Tachov zajížděl na půdu Táborska, s jehož rezervou se v podstatě celý podzim přetahoval o vedení. O výsledku důležitého zápasu rozhodla penalta, nařízená proti našemu celku v samém závěru utkání. No, tak tam bych řekl, že jsme podali mimořádně výborný výkon, všichni hráči bojovali na doraz, hráli jsme dobře, byl jsem z toho utkání, měl jsem dobrý pocit až na poslední minutu, kdy rozhodčí nepochopitelně teda nařídil proti nám pokutový kop a odjeli jsme vlastně s prázdnou. A znova říkám, asi na těch hráčích to leželo, i při těch tréninkách byli jakový podráždění, nervózní a přeneslo se to do toho utkání dneska. Už v úvodu bylo řečeno, že Tachov přezimuje na druhém místě, čímž v podstatě mužstvo splnilo to, co mělo. Táborsko prohrálo na penalty 2-1, takže mají jeden bod před náma, což pokládám za poměrně dobré umístění naše a je to takovej, budeme útočit z druhého místa. Myslím si, že jsme dokázali dost. Přestože podzim je tedy uzavřený, na volno si budou muset divizionáři ještě chvíli počkat. Trénovat budou totiž až do začátku prosince. Potom bude dovolená asi do 5. nebo do 6. ledna a hned začneme ostře, protože si 10. ledna hrajeme s Viktorií Plzeň, u nich první přátelské utkání, takže se máme na co těšit.